Dobrý den, jmenuji se Karolína Píchová a jsem ředitelka Charity Jindřichův Hradec. A jménem naší charity bych vás chtěla přivítat u tohoto videa, protože máme v tuhle chvíli velkou radost. Náš projekt Připraveni pomáhat při mimořádných událostech se dostal do programu ČSOB pomáhá regionům. My bychom vám v tuto chvíli chtěli představit naši činnost, kterou vykonáváme právě při pomoci při mimořádných událostech. Povodně, záplavy nebo přívalové deště přicházejí často bez varování a převrací životy na ruby. V paměti nás všech je povodeň z letošního září. Díky propracovanému systému pomoci jsme schopni lidem postiženým krizí poskytnout materiální, psychologickou a sociální podporu. V minulosti už jsme několikrát pomohli rodinám zasaženými přívalovými deštěmi a povodněmi. Těm jsme mimo jiné zapůjčili bezplatně vysušeče vlhkosti. Kromě toho jsme pomohli dovybavit domácnost obyvatelům vyhořelého domu. Abychom mohli i nadále poskytovat tuto okamžitou pomoc při mimořádných událostech, potřebovali bychom dovybavit naše sklady. Rádi bychom získali prostředky na nákup nouzového batohu, včetně vybavení pro naše humanitární pracovníky, vybavení pro nouzové přespání a také oblečení pro naše pracovníky. Touto cestou bychom vás chtěli požádat o finanční podporu našeho projektu prostřednictvím webu ČSOB pomáhá regionům. Děkujeme, že nám pomáháte pomáhat.